Bienvenue à Maison Lancôme. Tudíž vítejte u nás v Lancôme Beauty Institutu. Ráda bych vám dneska ukázala náš nový make-up Miracle Cushion. Je to krásný make-up, který se hodí na úplně všechny typy pleti. Jak vidíte na Magdě, je to mladá pleť, relativně normální textura. Tento make-up Miracle Cushion je vhodný pro všechny typy pleti. Mastný, suchý, mladý, starý. Když ho dáváme v tenké vrstvě, tahama je jemnější a méně krycí pod denní použití. Když ho tupujeme a vrstvíme, je vlastně víc intenzivní a víc krycí. Otevřeme, objeví se nám zrcátko a velice pohodlná a praktická labutěnka, kterou nanášíme make-up. Otevřeme. A vznikne jenom tenká vrstva, která nám jemně kryje eventuálně nedokonalosti pleti a zcelí barvu make-upu. A pak druhá varianta je ťupkování a tím získáme mnohem intenzivnější barvu make-upu. Tak a máme krásně dokončený make-up pomocí Miracle Cushion. Toto je houbička, která je nacucaná vlastně make-upem, proto je ta práce velice jednoduchá. Tato labutěnka pracuje velice prakticky a rychle, opravdu to zvládne každý a konec konců je to velice pohodlné a nádherný obal do kabelky. Stále to můžete mít s sebou a vlastně je to velice praktické. Rozhodně je vhodná na make-up denní, je určitě vhodná na rande, je fantastický v intenzitě na party look a rozhodně se hodí i pod brejličky.